Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na půdě Provozně ekonomické fakulty a také mi dovolte a prosím pozdravte našeho dnešního hosta, kterým není nikdo jiný než pan profesor Halík. Prosím o potlesk. A než já předám slovo panu profesorovi, tak pouze na úvod pár organizačních záležitostí. Toto setkání uspořádala organizace Lidé z praxe, je to studentská organizace, která se snaží přinášet praxi mezi vás. Snažíme se vám přinášet co nejzajímavější hosty. Pan profesor Halík je takovou jistou výjimkou, on není úplně typický člověk z praxe, ale vzhledem k tomu, že se blíží Vánoce, tak si myslíme, že je asi tím nejlepším a nejpovolanějším, kdo by tady dnes měl vystoupit. Co se týče toho našeho dnešního setkání, tak pan profesor bude mít prostor na přibližně 30-minutovou prezentaci, kde bude povídat o zajímavých věcech a bude následovat potom diskuze. Vy, když už během té přednášky, kterou bude pan profesor mít, můžete své otázky klást pomocí slajdů, kde vidíte odkaz na prezentaci na plátně. Stačí pouze pomocí vašich mobilních zařízení vyťukat si tuhle URL a můžete klidně pokládat jakoukoliv otázku, uznáte za vhodné. Samozřejmě byli bychom také rádi, kdybyste na závěr nám dali nějakou zpětnou reakci. Pomocí druhého odkazu můžete psát, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo. Tak a v tuto chvíli je to ode mě všechno a já bych předal slovo panu profesorovi. Tak, co teďka řeknu, že může být použito proti mě. Kolegyně a kolegové, děkuji za milé pozvání. Téma jsem si nevybral, téma jsem dostal. Téma je taková trošičku mediální past, tam cítím. Před Vánocemi, jednou jsem byl v rádiu, vždycky rádi asi vzpomenou na duchovní před Vánocemi a tak mi tam paní redaktorka říkala, víte, je to před svátky, kdybyste tak něco sladoučkýho. Tak jsem říkal, madam, to opravdu nemůžu sloužit. Je psáno, že křesťané mají být sůl země a žádný cukříček, tak sladoučkýho to nebude. Potom taky chtějí trošku morálky, aby se tak jako zamoralizovalo. To si taky nevím, jestli je přesně to, co se má dělat. A nejvíce se očekává, a to je, myslím, ta past i toho dnešního tématu, že ten duchovní bude hartusit na ty zkomercionalizované Vánoce a vybízet lidi, aby rozjímali. Na tuhle tu objednávku já taky moc neslyším. Dovedu si představit, když ty uhoněné hospodinky tam slyší, jak je nějaký sonorní hlas vybízí, aby rozjímali. A nebo jak kárá lidi, že chodí do obchodních domů, tak většina těch lidí do toho obchodního domu nechodí proto, že by z toho měli nějakou zvláštní radost, ale že chtějí někomu udělat radost. A takže záleží na tom, jestli člověk chodí do těchto chrámů konzumu, protože je na nich závislý, anebo protože chce prostě někomu udělat radost a je to pro něj taky někdy neúplně příjemná záležitost. Takže takové to hartusení na zkomercionalizované svátky, to prosím ode mě nečekejte. Já mám něco mluvit o svátcích. Možná, že by člověk měl udělat ještě takový krok hodně ke kořenům, protože tam, kde je asi počátek božného vztahu ke světu, řekněme, nebo původního archaického vztahu ke světu, tak to je tam, kde je člověk schopen rozeznat mezi všedním a svátečním, mezi obyčejným a posvátným. Když jsme kdysi dělali s kolegou Martinem Kratochvílem takový seriál, možná někteří z toho v televizi zaznamenali 18 dílů o 5 světových náboženstvích. Točili jsme to na různých kontinentech a já jsem tam přinesl nápad, že nebudeme o těch 5 velkých světových náboženstvích hovořit v tom smyslu, že bychom vyprávěli jejich historii, že bychom vyprávěli jejich věrouku, ale že ukážeme, jak těchto 5 duchovních tradic stvárňuje ty klíčové momenty lidského života.
protože to je něco, co v podstatě obsahují všechny ty velké náboženské tradice. Nějaké rituály, které obklopují, stvárňují, artikulují lidský život. Dotýkají se těch existenciálních momentů lidského života, jako je narození, nebo přechod mezi dětstvím a dospělostí, přechod mezi svobodným stavem a stavem manželským, jako jsou obřady týkající se smrti a pohřbívání. A všechny tyhle ty obřady mají samozřejmě určité analogie, v něčem jsou si podobné. Vždycky člověka se snaží nějak uvést do toho nového do té nové životní kapitoly, do které vchází, zvládat i určitý stres, který je spojený s tou novou životní kapitolou, aby si člověk uvědomil, že jeho život má určitou kontinuitu, je to pořád stejný příběh, nicméně, že začíná něco nového. Uvědomit si ten práh. A tak to jsou asi ty rituály přechodu, které jsou v různých náboženstvích. Čili ukázat ta náboženství jako něco, co určitým způsobem stvárňuje, artikuluje, vyjadřuje ty podstatné momenty lidského života. Často jsou s těmi rituály spojené svátky a slavení. A právě na úplném počátku toho seriálu o náboženstvích do situace v české společnosti, že, kde po desetiletí vlastně lidé neměli možnost se setkat s nějakým seriózní teorií náboženství o těch náboženstvích ani své vlastní kultury, ani ostatní většinou toho moc nevědí, takže, a je tam spoustu předsudků, takže tam si myslím, že bylo nejdůležitější právě ukázat náboženství jako něco, co je součástí životního stylu člověka, porozumění, pomáhá nějakému sebeporozumění lidskému životu. A říkal jsem na počátku, to náboženské skutečně nezačíná tam, kde lidé mají nějakou teoretickou představu o Bohu, bozích, ale tam, kde jsou schopni rozlišovat mezi svátečním a všedním, mezi obyčejným a posvátným. Kdysi můj učitel a učitel naší generace Jan Patočka říkal, víte, je strašně důležité si někdy uvědomit takové naladění, nedělní naladění. To, že si člověk uvědomuje, že neděle není neděle, protože se nedělá, že nejdeme do práce a nejdeme do práce, protože je neděle. A že prostě ty všechny věci, které obklopují ten svátek nedělají. Ten svátek má samostatnou kvalitu a proto člověk v té době chodí do práce, má sváteční šaty, má sváteční jídlo a tak dále. Člověk, který ví, že má spoustu knih v knihovně, ale jedna je Bible. A to není přece jenom taková kniha mezi ostatními knihami. Že má různé šaty a jedny jsou sváteční. Že má nejrůznější vztahy, ale něco jiného je vztah k matce, který není založen jenom na těch biologických předpokladech. Je tam ještě něco jiného, ještě něco posvátného. Takže člověk, který má smysl pro posvátné, přirozený smysl pro posvátné, pro sváteční, pro zvláštní, tak s tím je možné o tom hovořit. Samozřejmě ten náš svět po osvícenství rozbil tohleto přirozené porozumění pro to, co je posvátné a sváteční. To je něco, co patří k tomu původnímu archaickému porozumění světu. Je to něco, pro co někdy spontánně mají smysl děti. Dítě má zvláštní schopnost žít v těch obou světech. V tom všedním světě i v tom světě, řekněme, mýtu nebo světě, který přesahuje to všední. Já si pamatuju
že v jednom také z těch mediálních vánočních pořadů přišla otázka, ten byl taky hodně agresivní reportér a říkal, a kdy vy jste se dozvěděl, že dárky nenosí Ježíšek? A já jsem říkal, pane redaktore, já vám nerozumím, jako vám dárky nenosí Ježíšek? Jako to jste asi nebyl hodnej, že já, mě nosí vždycky dárky Ježíšek. Já jsem v té době pochopil, že to Ježíšek nemůže stačit všechno personálně, že to musí delegovat na moje rodiče, ale jako to já té vaší otázce nerozumím. Ten agresivní reporter byl úplně teda vyveden z míry až do konce pořadu, ale víte, u dětí zpravidla tyhle ty věci nevyvolávají takovou velikou krizi, protože dítě je schopné žít ve dvou světech. Existuje jedna velice krásná knížka jednoho filozofa kultury a antropologa, která se jmenuje Vejna, která se jmenuje Věřili Řekové svým mýtům a ukazuje, že ten archaický řecký člověk byl schopen žít v tom dvojím světě, že třeba zvíře bylo posvátné zvíře a potom jednoho dne bylo zabito a snědeno, že se předkládali pokrmy bohům a druhý den to snědli ty kněží. Že? Ty osvícenci to nedovedli představit jinak, než že ty kněží byli takoví rošťáci, že? Který využívali ty pověrečné lidi a oni jim to snědli a tak dále. Tak to vůbec není. Ti lidé byli schopni chápat jednu a tutéž skutečnost z obojího hlediska. Jak to posvátné, tak to všední. Že něco hraje chvíli tu roli posvátného a pak je to také něco, co má svoji užitnou hodnotu. Tahle ta schopnost žít v těch dvou světech je něco, co si patrně podržuje dítě. Jo, dítě nějak ví, že ten Mikuláš je tatínek, ale on je to taky Mikuláš. A je to něco, co pravděpodobně my trošku známe ze snů. Jo, v tom snu jako je to určitá postava, ale zároveň je to taky naše babička. Že? A ten sen nám dává schopnost podržet určitý paradox, podržet dvojí pohled na věc. Dítě pravděpodobně v průběhu svého, mluvil jsem o tom s řadou dětských psychologů, v průběhu svého vývoje jednou vypadne prostě z téhleté schopnosti a musí se rozhodnout, že buď je to tady ten pohádkový svět a ten je nereální, a nebo je to ten náš reální svět. Tahle ta schopnost, která zřejmě patří k tomu archaickému člověku, podržet ty dvě stránky skutečnosti, ta se někde vytrácí. Někde v průběhu zrání lidské psychiky a někdy taky v průběhu lidské kultury, zejména u nás po osvícenství. Takže tam začal stále více prosazovat takový utilitární manipulující vztah ke světu a ztrácí se ten přirozený smysl pro posvátné sváteční. Ztrácí se bohužel taky někdy smysl pro slavení. Když se v Čechách řekne, jdeme to oslavit, tak téměř vždycky to znamená, jdem se opít. A přece to je velice ubohá redukce slavení. Slavení, to je poloha lidské existence, stejně jako práce. Já vždycky ukazuju, že v křesťanském kalendáři týden začíná nedělí. Člověk nejprve slaví a když oslaví Hospodina v den sváteční, tak pak může eventuálně taky pracovat. U nás je to tak, že ta neděle je to víkend, je to jakýsi zbytek, konec týdne, je to takový odpadní koš, kam se nasypou všechny ty povinnosti, které jsme nestačili během týdne, ale to je neporozumění tomu, co je svátek. Svátek je úplně jiný čas.
Svátek je příležitost k tomu, aby člověk vystoupil z té roztříštěnosti na jednotlivé funkce, že během toho všedního dne hrajeme různé funkce, hrajeme různé role, sociální role, ale v ten den sváteční jsme celí, jsme plně lidmi. Tam nejsme jenom nějakou pracovní funkcí, tam jsme člověkem. Tohle to je něco, pro co má smysl zejména židovská tradice, slavení šabatu, že to je, moc bych vám doporučoval někdy strávit v židovské rodině šabat, počínající tou šabatovou večeří, a nebo v synagoze, kde se čte píseň písní, ten nádherný biblický text, a potom píseň, která říká, nyní přichází královna šabat. A podle židovské tradice člověk o šabatu dostává druhou šabatovou duši, tu, kterou bude mít v ráji, a v té době šabatu nesmí být smutný. A nesmí se věnovat prostě nějakým služebným úkolům. Přišla sváteční duše a po tu dobu šabatu člověk má být radostný, má být odpoutaný od těch všednodenních záležitostí a být tady tím, jak byl myšlen, být tím božím partnerem a obrazem, být ve své úplnosti. Nebýt jenom funkcí, být plně člověkem. A tohle je nádherná věc, prožít si jednou svátek jako skutečně svátek. Je to jedno z desatera přikázání, to slavení svátečního dne. Já zde pokorně vyznávám, že to je zřejmě to přikázání, proti kterému já jsem v životě nejvíc hřešil. Je to dáno také tím, že pro kněze ten den nedělní je taky hodně pracovní den, ale přesto si myslím, že je třeba si zachovat určitou sváteční dobu a jako příležitost vystoupit z toho povrchu života a jít trošičku na hloubku. A v tom slavení, v té hře, se děje něco velikého a podstatného. Existuje krásná knížka jednoho teologa Romano Guardiniho Liturgie jako hra, kde říká to, co je zpravidla součástí náboženských svátků, to je bohoslužba liturgie, má charakter hry. Hra je něco, co není instrumentem k něčemu. Hra má smysl sama v sobě. To je svět, který má sám o sobě smysl. A také ta posvátná hra liturgie není něco, co něco vyrábí, co má něco způsobit, ale je to nějaká jiná dimenze lidské existence. Já často, když jsem ve styku s manažery a podnikateli, tak jim říkám, a přicházejí za mnou dneska stále více s tím, že já jsem dosáhl takových úspěchů, jako jsem si vůbec nemyslel, on tolik peněz, jako jsem si nikdy nemyslel, ale já, říkají ti manažeři, já jsem z toho prázdný, unavený, mně se rozpadá rodina, mně se rozpadá zdraví, mně se naplnily všechny moje materiální sny, ale já vůbec nejsem šťastný člověk. A tak jim často říkám, víte, možná, že takový první krůček je slavte neděli. Já chápu, že když člověk řídí velký podnik, tak asi nemůže chodit o 4:30 každý den domů a zabouchnout dveře a věnovat se rodině a svým hobby, ale držte neděli. Držte čas, kdy nebudete jenom ten funkcionář, kdy budete pro rodinu, kdy budete pro sebe, kdy budete pro radost, kdy budete pro kulturu. Držte tyhle ty ostrůvky toho posvátného času. To je něco, co člověka teprve dělá člověkem a ne mravencem. Ten vynález, toho slavnost, toho svátečního dne,
To je ohromný přínos té židovsko-křesťanské tradice. Jsou určité, a který se samozřejmě taky velmi, velmi rozmohl globálně, ale celá řada jiných kultur prostě neznala takovýhle sváteční den. Znala vždycky nějaké svátky, ale prostě tuhle tu artikulaci týdne, to je něco, co je přínos toho té židovsko-křesťanské tradice. Čili slavení jako něco, co je podstatnou součástí kultury. A co má samozřejmě svůj duchovní obsah. Teď, tak to by bylo prostě k tomu tématu svátek, slavení, smysl pro posvátné. To je něco, co je vlastně paranáboženské, to ještě předchází ty křesťanské svátky. Já jsem dostal zadání, abych promluvil něco o těch křesťanských svátcích. Ty samozřejmě, každý ten svátek má mnoho vrstev. A ty svátky taky na sebe navazovaly. Křesťanství nepřišlo do nějakého prostoru, který by nebyl poznamenán už nějakou kulturou. Často navazovalo, prohlubovalo svátky. Je to velmi typické o Vánocích. Že? Vánoce, ta nejstarší vrstva, kterou asi bychom mohli se dopátrat, tak byly určité svátky zimního slunovratu, které mají takový zvláštní paradoxní charakter. A já si myslím, že je tam něco, na co často může i ta křesťanská zvěst navázat. V té době, kdy samozřejmě je to geograficky podmíněno, teďka to, co říkám, v těch nejdelších a nejtemnějších nocích se slavil návrat slunce. V době, kdy byly ty nejchladnější, nejtemnější, nejdelší noci, se slaví to, že je vlastně už ta vláda tmy a zimy zlomena a že od této chvíle ta zima bude ustupovat a slunce se vrací. Blížíme se k jaru. Jo, to je jakási jiskřička naděje uprostřed těch dlouhých temných nocí. To si myslím, že je určitý archetypální moment, který svým způsobem v tom slavení Vánoc i v tom křesťanském se může objevit. Pak tyhle ty archaické svátky zimního slunovratu dostaly v Římě politický charakter. A v té době slunovratu se slavil symbolicky zrození božského císaře, adventus divi, příchod božského. A křesťané, kteří byli takovými disidenty v římské říši a kult císaře jako božské osoby považovali za rouhání, tak navstek v téhleté době začali místo adventus divi slavit adventus domini, příchod páně, advent a Vánoce. Vánoce samozřejmě nesouvisí s nějakým historickým datem narození Krista. Svědkové Jehovovi to jaksi slavnostně vyhlašují, že ty, jak jsou hrozné ty Vánoce, že v té době se Kristus nenarodil a ještě počítají někdy, tak samozřejmě vůbec nevíme, kdy se Kristus narodil a to, že to bylo 25. prosince, je stejně tak pravděpodobné, nepravděpodobné, jako že to bylo 13. listopadu, že tam vůbec nejde o to historické datum, tenhle ten svátek a nikdy taky se to tak nemyslelo, že tenhle ten svátek je přeznamenáním toho římského politického svátku Adventus Divi. V podstatě první 3 staletí se křesťanství Vánoce vůbec neslavili. To, co je podstatné na křesťanské zvěsti, jsou ty velikonoční události. Tím centrálním a nejstarším křesťanským svátkem jsou Velikonoce, nikoliv Vánoce. Vánoce přišly až později, právě jako reakce na tyhle ty pohanské spolitizované římské svátky. Ale postupně dostali další a další významové a kulturní vrstvy.
Pak se z toho velikonočního a vánočního okruhu staly ty dva nejvýznamnější okruhy liturgického roku. S tím, že se připomínají dvě centrální tajemství křesťanství, o velikonocích tajemství vykoupení, o vánocích tajemství vtělení. Nejde tedy jenom o historické narození historického zakladatele křesťanství, ale jde o tajemství vtělení. V těch textech liturgických jsou vlastně dva momenty. Jeden, to je to, co se čte o vánoční půlnoci z Lukášova evangelia, o narození Krista, ale pak, protože podle staré tradice ten den se slouží tři mše, jedna půlnoční, jedna jitřní, jedna za dne. A v té mši za dne se čte ten nádherný text prologu Evangelia svatého Jana. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh a to slovo se stalo tělem. Čili tohle je jedna z těch centrálních zvěstí křesťanství, že lidství Ježíše Krista je slovem, je něco, co k nám promlouvá, skrze co k nám promlouvá, skrze Ježíšovo lidství, skrze jeho příběh, skrze jeho učení, skrze jeho činy, skrze jeho velikonoční drama, k nám promlouvá to, co považujeme za podstatné, k nám promlouvá to tajemství, které nazýváme Bůh. A že Kristovo lidství je jakýmsi oknem, kterým vidíme Boha při díle. Bible říká, Boha nikdy nikdo neviděl, ale stejně jako nikdo neviděl svoji vlastní tvář. Že viděli jsme jenom zrcadle, její obraz, tak také o Bohu říkáme, že není předmět, který můžeme vidět proti nám, ale něco, co vidíme v zrcadle. Svatý Pavel říká, tyhle ty věci vidíme jenom v náznaku, jenom v zrcadle, jenom v hádance. A tím zrcadlem podle křesťanství je to lidství Kristovo. Čili to lidství Kristovo je to, co je tím teologickým základem těch vánočních svátků. Pak k tomu vánočnímu příběhu patří, že se Ježíš narodil v chudé rodině, na cestě rodině, před kterou bohatí lidé zavírali dveře, takže se narodil v chlévě. Ano, tyhle ty všechny věci mohou mít legendární charakter. Tyhle ty všechny věci mají především svůj teologický obsah. Nejsou to ta evangelia dětství, nejsou pravděpodobně přesným převyprávěním historických událostí. Mají literární charakter midraše, to znamená, že je tam určitá teologická teze, která je podána narrativním způsobem, vložena do příběhu. A teďka ten příběh má nějaký význam. Ten vánoční příběh o tom, že Boží syn se rodí v chlévě, v Betlémě, v chudobě, je jakýmsi apelem na to, aby ten svátek byl také svátkem, kdy pamatujeme na chudé lidi. A kdy pamatujeme na ty lidi právě bez domova, před kterými ostatní zavírají dveře. Čili tohle je jakýsi sociální prvek toho vánočního poselství. Potom v dalších, ty křesťanské svátky vždycky stvárňovaly potom různé spirituality, různé duchovní školy. Jednou takovou školou je škola svatého Františka z Assisi. Tahle ta nádherná postava toho vnitřně svobodného, radostného člověka, který způsobil takovou velkou kulturní revoluci středověku, tak ten vložil do slavení Vánoc řadu prvků. Například jesličky. Tohle je něco, čím přispěla, on poprvé postavil jesličky v Gréče, poblíž místa svého působení Assisi v Umbrii. A od té doby františkáni začali stavět jesličky. U nás, tedy první jesličky v našich zemích, byly v našem kostele, nebo v kostele v Klementínu, jezuité postavili první jesličky, tak to je něco, co je takový kulturní prvek těch lidových Vánoc.
Vánoc, to stavění Betlému. Pak další ty spirituální cesty tam přinesly určité mystické prvky. Třeba karmelitánská mystika zdůrazňuje ten paradox, ten mocný Bůh se projevuje v té bezmoci, ten velký se projevuje v tom, co je malé. Tohle to má svůj výraz v barokní poezii i v těch krásných písních Michny z Otradovic. Tam je ozvuk téhleté karmelitánské mystiky, která také přinesla ten kult dítěte jedním z ikonografie tohohle karmelitánského kultu je například kult pražského Jezulátka, že, který je velice rozšířený po světě a zvláště v těch hispánských a latinskoamerických zemích, kde také něco víc než nějaký, samozřejmě tam zase pokušení, aby ty věci nebyly chápány příliš infantilně. Ale on je zatím právě ten paradox, to velké se zjevuje v malém. Nepatrné věci jsou klíčem k věcem podstatným. To je taky jedno z těch poselství Vánoc. Čili Vánoce mají tenhle ten teologický rozměr, na to nasedají ty různé spirituality a pak samozřejmě celá řada lidových zvyků. Tam, kde jaksi se to křesťanské poselství stalo neznámým, nesrozumitelným, tam je samozřejmě těžké slavit Vánoce. A pak z toho zůstávají jenom ty věci, které jsou sekundární. Ano, možná tyhle ty vánoční svátky a to slavení má také určitý kulturní přesah. A to je možná taky něco, co je možné nabídnout lidem, kteří nejsou úplně doma v té křesťanské tradici. Já sám jsem vyrůstal v sekulární rodině, ale moje rodiče ještě chodili do školy za Rakouska-Uherska a ještě jak si měli ty hodiny katechismu, takže věděli samozřejmě, co se slaví. A byť jsme nechodili do kostela, nebyl tam ten vyloženě náboženský prvek, tak ty velké svátky, Vánoce a Velikonoce, u nás vždycky byly slaveny s velikou pietou a já na to strašně rád vzpomínám. Samozřejmě tyhle ty věci se také posouvají rozpadem rodiny, protože dneska spoustu otců tak jako na Štědrý den pendluje mezi svojí první a druhou rodinou a nastávají nejrůznější trapasy a to, co prostě bylo bytostně spojeno s naším dětstvím, ten rozářený stromek a rodina okolo něho a pohoda, tak je něco, co samozřejmě je závislé na určitém typu rodinného života. Pokud se ten rodinný život rozlamuje, tak pak se vytrácí ten prvek a ty Vánoce pro mnohé jsou potom více stresující záležitostí než svátkem radosti, lásky, blízkosti. Jakmile se vytrácel ten duchovní obsah, tak o to více se tam samozřejmě tlačila ta věc komerční. Že? Za bolševika vždycky Vánoce, svátky plného stolu, svátky plného břicha, doslova. Že? A teďka ten pokus, ten křesťanský obsah Vánoc vytěsnit za bolševika, to by bylo dlouhé a roztomilé vyprávění, že asi jste už někdy četli ten projev Antonína Zápotockého v 50. letech, jak ten otrhaný Ježíšek je nahrazen tím Dědou Mrázem s tím krásným kožíškem a ten jako ukazuje, jak se všichni budeme mít dobře. A ten Děda Mráz byl takový pokus o tu sovětskou variantu Vánoc. Pak ho začal střídat Father Christmas
Ale já si myslím, že já zase proti ním tak jako nebrojím, protože já mám dojem, že ten fáze Christmas a Santa Claus, že Santa Claus je karikaturní zbytek svatého Mikuláše, že jo. Ale že ten Santa Claus a Děd Moroz a tyhle, to jsou takový patroni těch komerčních Vánoc. Jo? Tak nechme jim to. Jo? Kdyby prostě v těch nákupních střediscích byly jesličky, tak mě to víc naštve. Jo, to si myslím, a byly ty duchovní písně, to tam nepatří. Jo. Samozřejmě, že Vánoce jsou pro obchodníky příležitosti vydělat a to prostě je součást kultury, v které žijeme, s tím nic nenaděláme, tak ať si tam mají prostě Santa Clause, ať si tam mají prostě všechny tyhle ty věci a nechť ten křesťanský obsah jako nechají nám, který trošku ty Vánoce zase chápeme nějak jinak. A já si myslím, že je celá řada lidí a zejména mladých lidí, kteří už se snaží trochu se distancovat od toho komerčního pojetí Vánoc, hledají nějaké alternativní oslavy. No, jsou lidi, kteří prostě si s tím nevědí rady a jenom se jdou opít a tak dále a vlastně jako mají radši toho Silvestra, protože tam je to jasný, že jo, co jde a v těch Vánocích tak vlastně přesně jako nevíme, co. Ale jsou lidi, ať už jsou zakotveni v té křesťanské tradici, anebo jsou to lidi, kteří jsou nějakým způsobem spirituálně senzitivní, tak hledají nějaký způsob objevení toho ticha, meditace, koná se celá řada duchovních cvičení před Vánocemi, taky o Vánocích a meditačních cvičení, kam nepřichází jenom lidé, kteří jsou vysloveně doma v té náboženské tradici, ale kteří hledají, kteří cítí, víte, Vánoce jsou dny, kdy se naplní kostely. A to je hrozný oříšek pro kazatele, protože tam přichází spoustu lidí, kteří tam celý rok nechodí. A já jsem ještě v takové zvláštní pozici, protože ten náš, ta akademická farnost pražská, ten studentský kostel, oproti tomu, že řada těch kostelů jsou během roku poloprázdné nebo prázdné, naplní se o těch Vánocích, tak zaplať Bůh, ten náš kostel je plný pořád, ale svým způsobem se vyprázdní před těmi Vánocemi, protože studenti odjedou z Prahy domů, ale naplní se těmi lidmi, kteří jsou tam jenom za ten jenom jednou za rok. Že? A teďka někteří faráři to využijí tím, že těm lidem strašně vynadají, že tam nechodí celý rok. Což si nemyslím, že je nejlepší způsob. Někteří zase to chtějí využít, že tam teďka jednou v tom roce mají a teďka jim nabuší do hlavy celý katechismus. To si myslím, že taky není to ono. Jo? Ale ono je někdy docela zajímavé si klást otázku, jako proč ty lidi přišli. Že oni to sami pořádně by asi nedokázali vyjádřit. Já jsem jednou citoval takový obraz z židovské kabalistické mystiky, která říká, víte, svět, to je teorie o takzvaném cimcum, neboli sebestažení Boha. Že Bůh stvořil svět, ale pak se z něho stáhnul, aby učinil svobodný prostor pro člověka, aby se mohl plně rozvinout člověk, aby se rozvinulo stvoření, tak Bůh se stáhl do úkrytu. A ten svět, říká tahleta mystika, ale voní po Bohu, tak jako sud, v kterém bylo uloženo dobré víno, a už tam třeba desetiletí to víno není, tak když si čichnete, tak ten sud pořád voní tím vínem. Říká, takto svět voní po Bohu. Já mám dojem, že zvláště o Vánocích svět voní po Bohu.
A lidé nějak vnímají tu vůni posvátného, jo? Tu vůni, kterou ignorují během toho roku, tak nějak ucítí nějakým tím svým, čich je prý nejstarší z lidských smyslů, i ontogeneticky, filogeneticky. A je to pravděpodobně ten orgán, který se nejprve otevírá, když se člověk rodí, a pravděpodobně ten, který zůstává jako poslední, když člověk umírá. A čich nejvíc souvisí s podvědomím člověka, vybavuje prostě určité vzpomínky, hrozně důležitý v intimních stazích a tak dále. Proto také i v liturgii pamatuje se na čich, je vůně kadidla a tak dále. Takže jak si se o těch Vánocích probouzí takový čich pro vůni posvátného. Já mám dojem, že ty lidi jdou za tou vůni posvátného. A že třeba jim nepřibouchnout dveře, že třeba je prostě pozvat a nabídnout jim něco z té, nikoho se nesnažit. My máme v naší farnosti takovou zásadu, všichni jsou pozváni, nikdo není nucen, nikoho nemanipulovat, nikoho nelapat, ale prostě ukázat otevřený prostor, tady jsou určité poklady, tradice, tady je určité duchovní bohatství, vezměte, nechte, vy jste, a na nás je jenom učinit ty věci nějakým způsobem otevřenými a srozumitelnými. Mně na těch, vždycky je to samozřejmě těžký úkol, ty vánoční bohoslužby a vánoční kázání. Zvláště když skoro vždycky taky je ještě u toho nějaké médium, které samozřejmě narušuje tu intimitu toho prostoru a té chvíle. Letos taky mám, myslím, v rádiu, naštěstí ne v televizi, ale mě tam baví na tom ten moment, kdy ti lidé najednou, kteří tam přišli jako na nějaký takový spektákl, se jdou podívat, co mě teda řekneš, co tady bude, a teďka ještě jsou trošičku ovíněni a přejeděni a tak, že a teďka tak s tím odstupem, a najednou jako zjistí, že je tam někdo, koho můžou brát vážně. Je tam někdo, který říká něco, co je pro ně, že tam nebudou prostě jenom nějaký řečičky, které jdou úplně přes hlavu. Jak najednou vidíte, jak ty oči se proměňují, jak ty lidi najednou začnou být pozorní, jo? Začnou naslouchat. To nějakým způsobem in, jo? To neznamená, že člověk obrátil a tak dále. Ale na chvilinku byli pozváni, na chvilinku byli vtaženi. Najednou prostě jsou účastní. Tohle to si myslím, že je... A není to lehké, jako v těch probudit, jako to, že najednou vidí, tady je něco, co má svoji vážnost. Tady je něco, co ten člověk, který vám to předkládá, bere vážně a stojí za tím. Je tam nějaké prostředí lidí, pro které tohle je důležité, a ono je to něco, co má nějaký přesah do vašeho života, co se nějak dotýká taky toho podstatného v člověku. A když se tahle ta zkušenost vykřeše, tak si myslím, že je to důležité. Samozřejmě někdy z toho, že liturgie sama je jazyk svého druhu, že bohoslužba je něco, co vznikalo po tisíciletí a je to jazyk, kterému ne každý rozumí. Někdo přijde do kostela a okamžitě ho to chytne. Jo? Zvláště když je ta liturgie jaksi krásně a citlivě a jemně prováděna a má svoji noblesu, tak jsou někteří lidi, kteří tomu moc nerozumějí, ale hned je to vtáhne. Jo? Tak jako když slyšíte třeba francouzštinu a nerozumíte tomu, ale ono je to krásně, ono to krásně zní, že? Nebo oxfordská angličtina. Ale jsou lidi, kteří prostě říkají, tomu já nerozumím, že to je pro mě španělská vesnice, to je nějaký jazyk, že kterým jsem se neučil, to je přirozené, že takže když ten člověk přijde do toho kostela, teďka tomu nerozumí, no tak tomu nerozumí podobně jako nerozumí prostě jazyku země, který se nikdy neučil, takže je třeba je nějakým způsobem vysvětlit, co to všechno je. Takže někde v některých zemích dává
dostali kněží přednost, že nebude liturgie, že liturgie bude třeba zvlášť někdy, kam přijdou ty domácí víry, a pak, že o půlnoční bude jenom nějaký vánoční koncert se čtením a tak dále. Ale já myslím, že má přesto smysl lidi pozvat do toho, co se tam děje, a nechat na nich, co si z toho vezmou a čemu budou rozumět a čemu nebudou rozumět. A že se nemám zase tak nějak moc podbízet. Ale je kromě toho, kromě té bohoslužebné stránky, je samozřejmě to vyzařování do kultury, a to také může oslovit řadu lidí. Já taky jsem postupně se blížil vlastně k tomu křesťanství skrz kulturu, skrz muziku, skrz křesťanské umění, potom skrz beletry, až mnohem později přes lidi a tak dále. Takže jsou lidi, kteří budou mít účast na Vánocích tím, že budou slyšet Bachovo vánoční oratorium nebo rybovou mši. A je to pro ně důležité a je to taky nějaká participace na vyzařování toho náboženského tajemství. Pro mě dlouhou dobu, když jsem ještě vůbec nerozuměl té složité liturgie Velikonoc a velikonoční dní, přece bylo důležité, že jsem si poslechl tu Dvořákovo Stabat Mater nebo Matoušovi Pašie a byl jsem nějakým způsobem in. To umění, ta kultura uvádí, a u nás je tohleto, pamatuju si na rozhovory s minulým papežským nunciem, říkal, tady se pořád říká, jak je to ateistická země, a podívejte se, kolik je těch adventních koncertů, jak jsou plné, poslanci chodí zpívat do katedrály rybovou mši, kde to je. Takže ten kulturní přesah pořád nějakým způsobem je přítomen a má svoji funkci. Čili já nemůžu nabídnout nějaký itinerář, jak slavit svátky snadno a rychle a jak do toho proniknout, ale tohle je moje zkušenost, že je jakési kulturní vyzařování, no a potom samozřejmě prostor pro to, abychom o těch věcech hovořili, aby lidé, kteří jsou nějakým způsobem in, mohli z té své vnitřní zkušenosti slavení svátku a prožívání těch liturgických tajemství a vánočních tajemství, aby z toho mohli v tom rozhovoru něco, co se dá vyslovit, nabídnout těm, kteří o to mají zájem. No, možná by to stačilo na začátek. A vida. Tak, já bych poděkoval panu profesorovi a myslím, že se zaslouží potlesk určitě. A nyní bychom přistoupili k samotné diskuzi. Pouze pár pravidel na úvod. V průběhu diskuze budeme střídat otázky z publika, budeme střídat otázky z internetu. Každý, kdo se bude chtít zeptat, by měl položit vždy jednu otázku s tím, že bychom byli rádi, kdyby se ty otázky nějakým způsobem směřovaly především k dnešnímu tématu. Tím tématem jsou Vánoce, svátky a jejich komercionalizace. Především v první polovině by bylo dobré, kdyby tyto otázky byly tímto směrem vedeny. Dále bych chtěl taky všem případným rozvážněným diskutujícím připomenout, že se nachází na akademické půdě, proto by své otázky měly této půdě přizpůsobit. Tak a já myslím, že můžu dát prostor do publika, tak kdo by měl první otázku? Tak pokud nikdo nemá otázku z publika, tak vezmeme otázku ze slajdou. Protože je advent období sklidnění, není pro vás jakožto duchovního tato doba paradoxně nejvíce hektická? Je. Je to trošku dáno, teda letošek byl naprosto šílený, kdy jsem prostě v těch posledních týdnech koloval mezi Amerikou, Římem, Paříži, Německem a jsem prostě vyždímaný naprosto, jo. Ale to je specifika mého tohoto roku. Jinak já do toho adventního období taky vkládám to, že vždycky napíšu nějakou knížku. Já mám špatnou fantazii na vánoční dárky, tak vždycky musím napsat v létě knížku, aby byla na vánočním trhu a pak mám pro každého dárek.
a před Vánoci objíždím a setkávám se s čtenáři. A to je taková doba dobrá na ty adventní setkání. Letos jsem to, a vždycky mám jeden brněnský den, tak dneska mám takový intenzivní brněnský den a v těch ostatních, letos jsem ty ostatní města jsem odstřihl, ale jinak chodím na hodně setkání s těmi čtenáři a já si myslím, že když čtenáři třeba slyší to, jak člověk čte ten text a oni se potom čtou, tak pak slyší ten hlas toho autora a ta knížka je živější. Nebo když oni se dívají skrze tu knížku nějak do mýho srdce, tak já si chci podívat do očí. Že? I při těch autogramiádách a tak dále a slyšet jejich otázky. Pro mě to strašně důležitý, ten kontakt s čtenáři. Tak to naplňuje často můj advent. A taky samozřejmě ty povinnosti ve farnosti, především zpovídání, že to jsou hodiny a hodiny, kdy člověk naslouchá zpovědím před Vánoci lidí, kteří si chtějí uklidit nejenom svůj příbytek, ale trošku taky uklidit v duši. Takže v tomto smyslu je to samozřejmě náročná doba. Tak, děkuji za odpověď. A další otázka. Jak vnímáte úbytek věřících, především mladší generace? No já ho zase tolik z vlastní zkušenosti nevnímám, protože jsem za těch 25 let, co můžu veřejně působit, jsem křtil přes asi 1200 mladých lidí po důkladný dvouletý přípravě. A letos je jich vlastně vůbec nejvíc, takže tu moji bezprostřední zkušenost je pražské akademické farnosti, ale já si myslím, že je to podobně v různých akademických farnostech, lidi spíš přibývají, než ubývají. Ale není to tak obecně u nás. Myslím si, že to není tím, že by lidé byli bezbožní, že je to spíš tím, že bohužel na straně církve není příliš mnoho reprezentantů církve, kteří by byli ochotni a schopni se věnovat těm mladým lidem, především těm vzdělaným mladým lidem, ke kterým nelze přistoupit prostě metodou žerptáčku nebo chcípně. Že? Tam je nutné s nimi diskutovat, tam je nutné trošku znát jejich kulturu, jejich způsob uvažování a prostě tam je kontraproduktivní takový ten monologický způsob evangelizace, taková ten americký styl, že Bible v jedné ruce, hamburger v druhé ruce a haleluja, bratře, si spasen, přijď v úterý. Že, tak to si myslím, že jako na českou mentalitu není to ono. Jo? Takže tam je asi třeba spíš lidem naslouchat, vést s nimi rozhovor a vstoupit do toho dialogu, ale to je strašně náročné. A takže na straně církve bohužel není mnoho lidí připravených na ten dialog vést. Já si myslím, že těch otázek a té duchovní žízně je strašně moc, že ta poptávka je velká, ta nabídka bohužel není moc slavná. Jo? Takže já doufám, že v té mladší generaci kněží a těch přesvědčivých křesťanských laiků budou lidé, kteří budou schopni si otevírat ty dveře těm hledajícím. Jo? Těch hledajících je strašně moc, ale je třeba k ním přistupovat citlivě a inteligentně. Tak, zeptám se, nějaká otázka z publika? Tak, jedna by tady byla. Poprosím, počkejte jenom na mikrofon, ať to máme v záznamu, ať je to dobře slyšet. Já jsem včera navštívil knihkupectví Barvič na České, kdy jsem zjistil teda, že pan profesor má dneska besedu se čtenáři a autogramiádu ve 2 hodiny. Samozřejmě jsem si jednu knihu vaši koupil, protože tam byla hezká výstava. Chtěl jsem se zeptat, kolik vlastně knih jste napsal, pane profesore? Já to musím spočítat. Já myslím, že asi 15 nebo 16 teďka jsou přeloženy do 18 jazyků a dokonce v polštině o jednu nebo dvě knížky víc než v češtině, protože oni si ještě udělali nějaký výbory. Ale taková ta řada těch knih, za kterýma jako hodně stojím, tak to je, myslím, taková řada asi 12 knih, potom jsou takový menší nebo nějaký výbory a tak dále. Asi tak. Ale já jsem začal psát v 50. Já jsem měl takový pocit, že před 50, kdyby člověk chtěl napsat knihu, že je to trošku drzost. Že člověk musí nejdřív něco prožít a zakusit a promyslet a proštudovat. A pak jsem si řekl, o 50. narozeninách jsem si řekl, hochu,
květy opadaly, musíš přinášet plody. Tak jsem začal psát. Tak, nějaká další otázka z publika? Tak tamhle vzadu. Tak, dobrý den, já jsem se chtěl zeptat k těm křesťanským svátkům nebo obecně ke svátkům, co si myslíte o tom, že se slaví vlastně v určitou dobu? Jestli si nemyslíte, že by bylo třeba vhodnější slavit v momentě, kdy já se cítím jako slavnostně a kdy... Ano. Ano, kdy prostě na to mám větší chuť, nebo kdy prostě... Ano. Proč bych se měl, když přizpůsobit tomu, že někdo řekl, že OK, teďka je datum, kdy budeme slavit a slav. Ano, děkuji, tohle je velmi podstatná otázka. Já si myslím, že je strašně důležitý, že to nezáleží na naší náladě. Jo, že je to něco, co je určitým způsobem dáno a je to výzva pro nás, aby my jsme si to objevili právě v té době, kdy to je. Ono taky to má svůj smysl, že je to zakomponováno do toho rytmu roku. Jo? Není náhoda, že ty Velikonoce s tím prvkem toho nového života jsou ve chvíli, kdy se probouzí jaro. Jo? Není náhoda, že ten paradox toho, té jiskřičky naděje, to světlo, které ve tmách svítí, a tmy ho nepojali, se slaví prostě o těch hlubokých noc. Jo, takže ono je to taky vyladěno s tím rytmem přírody a trošku i s těmi rytmy, které se dějí v lidském těle. Jo. Ty svátky předchází vždycky určitá duchovní doba přípravy před Vánocemi advent, před Velikonocemi půst. A to jsou postní doby, kdy člověk se měl taky vyladit i tělesně, jo. Že se má nejenom stišit, sklidnit, ale taky vynechat ze svého života to, co ho příliš spoutává, pro někoho je to jídlo, alkohol, cigarety, pro někoho je to televize. Jeden člověk se kdysi postil v tom, že o půstu, o adventu nebude používat slůvka já. A prostě tohleto vyladění, jo, je taky důležité. A taky to, jo, ten, když si naučíte žít v tom rytmu toho roku, to je něco tak nádherného. Pro mě to byl úžasný objev, že když jsem objevil, co je to liturgický rok a že je advent a Vánoce a půst a Velikonoce a pak jsou ty ještě některé svátky během roku, tak mě to prostě ten rok udělalo tak plastickým. Jo? Já se na to vždycky nějakým způsobem těším a je i zajímavé právě to napětí, jo? Když zrovna jsem strašně unavený a zrovna jsem prostě a on je ten advent a pod tím mě to nějak vyzývá, tak hochu nesmíš se nechat utopit prostě v tom. Ano, budeš jezdit, budeš dělat, ale musíš si v sobě uchovat trošku toho adventního ducha a člověk o to musí zápasit. Jo? Já si myslím, že je strašně důležitý, že to nezáleží jenom na našich subjektivních náladách, ale že je to jakýsi řád, do kterého člověk vchází a na který se naladí a který právě, staří mniši říkali, drž řád, řád podrží tebe. Jo? Když člověk žije v určitém řádu a v určitém rytmu, tak ten jeho život má úplně jinou hloubku a není to prostě chaos. Jo? Čili respektovat řád, který je, nedělat to jenom podle své vlastní nálady, podle svého svě, je myslím hrozně důležitý pro to slavení. Tak, další otázka z internetu. Jak by měly dle vašeho názoru vypadat Vánoce v souladu s křesťanskou tradicí? Víte, tohle se nedá obecně předepsat, protože je to vždycky kulturně dáno, že něco jiného je, když je to na prostě malé vesničce a člověk žije prostě v tom lidovém prostředí, no tak tam to má svůj rytmus, že něco tohle to se nedá dost dobře. A tam je i ta poezie toho, že člověk, já nevím, pojede na saních do horského kostelíka a tak dále. Ale někdy se to nedá, že? Protože člověk je v jiných podmínkách. Tak já si myslím, že jako vždycky by tam měl být nějaký čas pro to, aby se člověk na to vnitřně připravil. Vždycky by tam měl být. Pro člověka, který je křesťan, tak samozřejmě v centru je ta bohoslužba. Ale i ta by měla být obklopena něčím, že tím společenstvím stolu,
společenstvím přátel, společenstvím rodiny a taky i tím určitým vyzařováním té kultury, že i ta vánoční hudba, ta vánoční poezie, všechny ty velké vánoční symboly, že jo, proto lidi dneska zase mají trošičku smysl pro ty symboly, jo? Lidi jsou rádi, že jsou ty vánoční stromy a mnohdy starostové žádají faráře, aby rozsvítil stromek, aby něco o tom řekl. Jo? A je zajímavé, že lidi, kteří se třeba přistěhovali do těch vesnic, měst, tak právě chtějí nějak obnovit tradice. Jo? Ale obnovit tradice, to člověk musí dělat strašně citlivě. Jo? Ona, ty tradice rostly nějakým způsobem a člověk nemůže vytrhnout jednu věc. Mít úplně Vánoce bez adventu nejde. Jo? Mít masopust bez postu taky nejde. Jo? Ty věci jdou spolu. A ona to taky ukazovala vždycky různý polohy života. K tomu těm křesťanským svátkům patřil masopust, čiho, ke kterému patřila legrace, uvolnění. Jo? Tam bylo starý středověký tradice, že na Štěpána nebo na Velikonoční pondělí kněží vyprávěli fóry z kazatelny, že jo? A lidi se museli trošku uvolnit. Jo? Stejně tak, jako ten masopust byl předtím, že se lidi pořádně nají a napijou a rozveselí. A pak je ten půst. Jo? Ty dvě věci musí být, když člověk z toho vezme jenom jednu věc, tak je to nezdravé. A když je takže ten smysl pro ten masopust, pro ten happening, pro tu legraci, jo, pro to všecko, to je taky něco, co třeba v té středověké kultuře bylo hrozně silně obsazený, jo, ten masopustní prvek. Takže to taky patří, nejenom ta vážnost, jo, taky je to vždycky tam je ten prvek té radosti, to slavení. Jo, to mě říkala jedna protestantská dáma v Německu, říkala, ty katolíky moc nemusím, ale jednu věc si musím uznat, že umějí slavit. To, a to si myslím, že je něco, co... A co můžeme mít jaksi inspirací, že učit lidi, co je to svátek, co je to slavení. No, pardon. V pořádku, tak další otázka. Zavřící bez příslušnosti k nějaké církvi se v České republice označilo přes 700 tisíc lidí. Co si myslíte, že těmto lidem vadí nebo chybí u církví v České republice? Tito lidé si nenechají diktovat, v co věřit. Není to pozitivní znak? Víte, to je trošičku je to takové to bezdomovectví a malinko, jako nikdo nikomu nemůže diktovat, co má věřit, to je samozřejmě hloupost. Víra je svobodný akt. Ale bylo by dobré, aby tyhle ty lidi o tom něco věděli, že? Protože mnohdy je to, já říkám, že tady nejrozšířenější není ateismus, ale takový náboženský analfabetismus, člověk o tom houbí ví. A mnoho lidí, kteří taky odmítají víru, tak odmítají vlastně svoji představu. Jo? To, promiňte, že to stále opakuju, ale jako mnoha lidem, kteří říkají, já jsem ateista, tak říkám, fajn. A prosím tě, jak vypadá ten Bůh, kterého nevěříš? Jo? Když něco odmítáš, tak musíš o tom něco a teď mě vylíčí tu svoji představu a často musím zaplať pámu, že v takového Boha nevěříš. V takového Boha nevěřím ani já. To teda opravdu jako takovýhle strašidlo fakt neexistuje. A pak ten člověk říká, no počkej, já taky nejsem nějaký takový jako blbý materialista, že já vím, že něco nad námi je, že jo, tak to je to, čemu říkám něcisté, že jo, tak něco je, jo. Ale tak dobře, ale o tom taky je možné mluvit. Samozřejmě nakonec jsou tyto věci tajemstvím, jsou nějakým něco, jo? Ale to tajemství vyzývá k nějaký meditaci, promýšlení. Nemusíme zůstat v té vágnosti u takového toho. Jo? Mnohdy je to takový ten náboženský diletantismus, jo? Takový jaksi ze všeho kousek a pak je to, co se říká, že Čechy jsou jediná země, kde víc lidí věří v UFO než v Boha. A že pak jsou ochotni věřit čemukoliv. Jo? Takže já si myslím, že je třeba ty věci nějakým způsobem kultivovat. No a to, že jsou mnohdy takové vágně nekultivované, to je bohužel také někdy vina křesťanů, jo? Že nedovedou někdy ty věci nabídnout způsobem, který by byl srozumitelný, přijatelný a tak dále. To je taky pravda, že z obou stran jako musí být nějaký dialog. Tak, zeptám se, bude nějaká otázka z publika? Tam, vypadá nahoře. To, že se nikdo nehlásí. Nahoře, ano. Nahoře. Jo, tamhle. A tamhle taky. Tak slečna tam v červeném, vzadu.
Dobrý den, já jenom tady k této otázce, která tady zazněla, tak spíše bych ráda doplnění, protože byla tady zmíněna tady ta česká společnost, Česká republika. Jenom náš bývalý soused, vlastně Slovenská republika, Slovensko, už jsou na tom, co se týká věřících, trošku jinak, nebo řekněme asi hodně jinak. Čím si myslíte, že je to způsobeno, že právě Česká republika má tolik nevěřících, nebo respektive, jak jste říkal, co se označují za ateisty, a třeba jenom Slovensko, přestože jsme bývali jeden stát, tak tam se to zachovalo a je tam daleko více věřících. Jestli existuje proto třeba nějaké zdůvodnění v historickém vývoji, nebo jaký máte na to názor? Nepochybně. Lidé často pod tím slovem víra si představují tu příslušnost k nějaké církvi, tradici a tak dále. A samozřejmě ta věrnost určité tradici se lépe držela v těch prostředích spíše venkovských, zemědělských. Tam to, té tradiční lidové zbožnosti, její přirozená kulturní biosféra je prostě tradiční venkovské prostředí. Jo, ti lidé, kteří se znají a prostě tam to přijít v neděli do toho kostela má ještě prvek toho, že se tam vlastně vytváří to společenství a tak dále. Jo, takže ta tradiční lidová zbožnost, ta se lépe drží v tom prostředí převážně venkovském, tradičním, kdežto v tom prostředí více městském, industrializovaném a tak dále, tam bylo strašně těžké si zachovat tu tradiční religiozitu. Takže někteří lidé odpadli vůbec a někteří lidé přece transformovali tu svoji zbožnost v nějakou jinou formu, než je ta lidová zbožnost. Jo, je to více individualizovaná víra. Tak třeba myslím, že mezi mými kolegy profesory Univerzity Karlovy je víc věřících nebo přinejmenším sympatizujících, než třeba v dělnických vrstvách a dneska myslím, teda procentuálně samozřejmě, ne v absolutních číslech. Ale je to určitým způsobem individualizovaná víra, není to prostě ta lidová zbožnost. Jo? Tak, a často lidé, když mluví o religiozitě, tak se dívají jenom na tu lidovou zbožnost. Ta lidová zbožnost ta ubývá tam, kde je víc industrializace, kde je víc městská společnost a drží se víc těch zemědělských okruzích. Jo? Také tam jsou potom největší problémy, protože tahle ta biosféra té lidové zbožnosti celosvětově ubývá. A lidé, kteří... takže je třeba určitá transformace od té lidové víry k té víře promyšlené a víc individuální. Já to vidím třeba v té naší farnosti, že přicházejí lidi třeba z různých moravské Výsky a tak dále, že teďka byli zvyklí tam, že většina lidí chodila do kostela a najednou se odsnou v té Praze na koleji a těžko hledají někoho, s kým si o těch věcech můžou pohovořit, tak často je to vyhodí z té lidové zbožnosti, z takové té samozřejmosti té víry a odsnou se v nějaké krizi. Ale to je ohromná šance, že někdy, když potom zase přijdou do toho našeho prostředí, té akademické farnosti, kde se o věcech diskutuje, kde se věci študujou, kde se jde nějakým způsobem do hloubky, tak najednou z té dětské lidové víry se stává zralá osobní víra. Já si myslím, že tohle to je vlastně jako dobré a že v těch Čechách je dost té mezi určitými vrstvami a i vzdělanými vrstvami té osobní víry, která se tolik neprojevuje, není tak vidět jako ta lidová religiozita a to skutečně závisí na tom sociologickém vzorku. Tak, tam ještě další myslím, otázka. Že vzadu taky... Sore, několikrát jste použil slovo meditace. Já jsem se chtěla optat na nějakou tradici v křesťanství, meditační praxe, meditace. Děkuji.
Těch je hrozně moc, že to by byla semestr přednášek, ale téměř každá třeba z těch řeholních komunit má nějakou svoji meditační školu. Dneska také i řada těch křesťanského prostředí se také inspiruje i těmi meditačními směry východu. Jo, takže i taková ta tichá, bezobrazná meditace, bez představ, bez toho, která se v něčem podobá zenu, jo, je něco, co je také, má svoje kořeny a blízkost té třeba karmelitánské tradici. A u nás ve farnosti, že se velmi často jsou prostě víkendová meditační cvičení, kam přicházejí lidé, jak věřící křesťané, tak prostě hledající lidé. Jednou jsme měli od jednoho jezuity z Indie, tak část byli křesťani, část byli buddhisti, ale společně tiše meditovali. Pak jsou samozřejmě ty klasické meditace, jako jsou duchovní cvičení svatého Ignáce, jezuitské a tak dále, že celá řada těch spirituálních škol a forem meditace, že ať už je to na text, nebo ta jaksi bez obrazů, že ta naprosto tichá meditace srdce a tak dále, nebo na jakousi podobně jako mantra, že se opakuje třeba to Ježíšovo jméno a to je něco, co se souvisí s tou tradicí pravoslaví, ta perla pravoslaví, ta takzvaná modlitba Ježíšova, že v rytmu dechu opakovat to Ježíšovo jméno a tak dále. Takže to je obrovská škála meditačních škol křesťanství. Tak, další otázka pochází od pana Velše a zní, nezapomíná česká společnost, že katolická církev je už 2000 let nositelem hodnot západní civilizace? Není tato ztráta hodnot alfou a omegou problému každodenního života? Nevím, jestli alfa a omega každodenního života, ale vím, že je to samozřejmě škoda, že ten obraz, že ten pohled na církev je člověk někdy neví, jestli se má smát nebo plakat, že to, co dostávám, jako ty strašlivý maily, že vy jste tady jako upálili mistra na USA, Jordana Brunu, jak je v tom krásným tom, a tady a zločinecká organizace žehnala zbraním SS a podobné blbosti, tak prostě tyhle ty vulgární obrazy a z té propagandy, to je toho strašně moc v lidech, že jo. Samozřejmě, že je třeba mít realistický pohled na ty dějiny církve. Na jedné straně je tady opravdu ta vznešená velká tradice, která učinila Evropu Evropou. Na druhé straně jsou ale taky temné stíny, které je třeba si jasně přiznat a jasně vidět a distancovat se od nich a tak dále. Takže já jsem často v těžkém postavení, protože se musím vymezovat proti dvěma extrémům, že proti lidem, kteří mají tu černou legendu o církvi a prostě nevidí ty pozitivní věci. A na druhé straně ale jsou ty lidi, kteří si všecko malují na růžovo a nechtějí si přiznat taky ta těžká historická selhání. Že to je třeba prostě mluvit padni komu padni. Ne? Tak a další otázka je trošku mimo mísu, ale ano. Proč ne? Zvažujete kandidaturu na prezidenta? Jo. Já vždycky čekám podle hodinek, v které minutě přijde tato otázka. V jakémkoliv rozhovoru, veřejném nebo soukromém. Podívejte si, okolo mě tohleto lítá 16 let, kdy to jednou vyslovil Václav Havel. Já 16 let na to odpovídám pořád stejně. Opravdu je to něco, po čem netoužím. Velmi se modlím, aby se objevil nějaký mladší fanček, za kterým bych mohl stát, šel bych do toho za určitých okolností. Jo, kdybych skutečně viděl, že jo, kdybych si pořád si dneska myslím, že to moje místo je spíš tam, kde jsem a že tam můžu dělat mnohem víc práce. Může se stát, že jednou prostě ve svědomí uslyším tak, hele, jako ta nabídka je tak zoufalá, že hochu, nedá se nic dělat, že musíš opustit všecko, co máš rád a jít do boje. Jo? To se může stát. Člověk nikdy neříkej někdy, ale já si to opravdu nepřeju a doufám, že se to nestane, protože dneska bych to chápal spíš jako trest. Tak, nějaká otázka z publika? Máme tady hnedka dvě. Poprosím na téhle straně nejdřív.
Dobrý den, mě by zajímal váš názor na to, že během komunismu, kdy náboženství, kdy křesťanství bylo potíráno, se oficiálně slavili vlastně Vánoce a další teda hlavně Velikonoce, tady tyhle křesťanské svátky a vlastně ateisté nebo lidé hlásící se k ateismu a komunismu je aktivně slavili, byť pod různými záminkami. Já vím, že třeba ve škole nám bylo vysvětlováno, že na Vánoce slavíme slunovrat, na Velikonoce zase jaro, takže jako ta křesťanská tradice tam byla popírána, nicméně data těch svátků zůstaly a vlastně celé ty oslavy zůstaly. Vlastně proč komunisté slaví křesťanské svátky? Děkuji. Tak víte, to je něco, co je hluboce uloženo prostě v tom povědomí lidí a v té kultuře. Ty věci se nedají tak úplně vykořenit. To oni poznali taky, že ty věci není. Pokusili se o toto vykořenit, že, ale vykořenit to úplně nejde, takže se to snažili nějakým způsobem přeznačit a tak dále. Ale je to něco, co je hluboce uloženo v té naší kultuře. Ale to neznamená, že to tam skutečně bude na věky. Jo, kdyby se stala ta převažující kultura skutečně jaksi povrchně konzumentskou a vytrácel by se smysl pro nějaký duchovní rozměr, no tak prostě ta společnost se totálně zbarbarizuje a tenhle ten prvek z ní pomine. To je možné tak, jo? Není nikde dáno, že to bude. Vždycky budou skupinky křesťanů, kteří budou slavit svátky, ale jestli ta většina společnosti půjde s nimi nebo to bude ignorovat, to je otevřená věc. Tak poprosím ta další otázka, kdo se hlásil? Dobrý den, mě by zajímalo, proč se modlitba Otčenáš neříká v původním jazyce? Protože málo lidí umí aramejsky. Já třeba taky neumím sanskrt a když jsem se učil nějaké mantry, tak jsem se musel naučit jako ne celý sanskrt, ale ty mantry v tom původním jazyce. Jo. Modlitba Otčenáš není chápána jako mantra. Ta je chápána jako inspirace osobní modlitby a aby to mohlo být inspirací osobní modlitby, tak člověk to musí rozumět, že jestliže někdo jako umí aramejsky a může se modlit aramejsky nebo řecky a tedy v té podobě, jak je to v tom Novém zákoně, tak samozřejmě jako je to možné, ale myslím si, že to není podmínkou a že to nelze očekávat, že to bude, že se to rozšíří. Tak a byla tady ještě třetí otázka z publika. Dobrý den, já bych chtěl ještě doplňující otázku. Já jsem se ptal na ty 2000 let těch hodnot, co tady jakoby církev nosila a myslel jsem to spíš jakoby kladně řečeno. Ve smyslu, že když se kouknu třeba do ostatních států, kde jsou třeba Německo, kde mají pana Gauka, Polsko, kde opravdu si myslím, že tam je třeba díky Janu Pavlu II. Taky ta církev se má nějakou váhu. A já si říkám, proč to nemůže být v České republice? Vy se hrozně krásně proč to nemůže být v České republice? Proč tady je těch málo těch věřících? Proč my jenom třeba chodíme na ty Vánoce, jak jste hezky popsal, to přičuchnout si k tomu sudu z toho vína? Co kdyby ty hodnoty opravdu jsme si trošku osvojili do toho každodenního života, že by to třeba pro nás bylo lepší? Tohle to vám jistě vyvracet nebudu. To si myslím taky. Ale podepisuje se tady celá řada věcí, že jo? Podepisuje se skutečně, že v těch našich zemích ta perzekuce a to vytěsnění toho křesťanského bylo silnější než v těch ostatních zemích. To bylo daleko silnější než třeba Polsku, Maďarsku a tak dále. Zase je to dáno i tím, že ty náboženské dějiny české byly dramatické, že jsou tam husitské války, je tam ta částečně násilná rekatolizace. Prostě ty tady byly ty ta historická napětí, pak ta národní jakási národní ideologie nebo takový to porozumění národním dějinám se vytvořilo v 19. století jak
Česko vlastně v polemice vůči Rakousku a vůči tomu austrokatolicismu tehdejší doby. Takže ty některé antiklerikální, anticírkevní prvky se dostaly prostě do toho, do určitého typu českého nacionalismu. Jo, skrze samozřejmě potom spopularizováno Jiráskem a pak zneužito Nejedlým a tak dále. Takže tady prostě to napětí mezi tím katolictvím a určitým chápáním češství má svoje dlouhé historické kulturní kořeny. Já trošku v té knižce, co jsem teďka vydal, to Obnovíš tvář země, tak tam mám takové texty, které se hodně tímhletím zabývaly. Okolo toho roku 89 a vlastně těm možnostmi církve v tom svobodném prostoru a těmi historickými dluhy a tak dále. Takže to, co by chtělo jako dlouhé přednášky, tak můžu možná odkázat do knížku Obnovíš tvář země. Tak jak vnímáte ostatní náboženství? Jsou si podobná? Rozdělujete společnost spíše podle vyznání nebo na věřící a nevěřící? Já nerozděluji ani podle vyznání, ani věřící a nevěřící. Já se držím toho, na co upozorňuje soudobá sociologie, že ten hlavní rozdíl je mezi lidmi, kteří jsou anglicky nazýváni dwellers a seekers, jo, zabydlení a hledající. Že jsou lidé, kteří se zcela identifikují s nějakou hotovou tradicí. Ať je to konkrétní tvar církve, nějaké církve, nebo takový ten dogmatický ateismus. Tihle ti zabydlení v tom, těch skutečně ubývá, ale přibývá těch hledačů. Jo, jak mezi věřícími, lidi, pro který víra je především cesta. Jo, je cesta na hloubku, není to jenom soubor nějakých přesvědčení, je to duchovní cesta. Ale i mezi těmi, kteří se často považují za nevěřící, když s nimi déle mluvíte, tak vidíte taky, že tam není jenom nějaký dogmatický ateismus, ale že to jsou taky hledající lidi, že taky nejsou spirituálně a muzikální. Jo? Takže já myslím, že ten hlavní rozdíl je mezi těmi lidmi, kteří jakoby už našli, jo? A mezi těmi, kteří jsou na cestě a chtějí dál pokračovat. Já si cítím být prostě pro ty lidi na té cestě. Jo? Samozřejmě zaplať pánbu, že jsou taky lidé, kteří mají tradiční zbožnost a tak dále, a ty mají své kněze, mají své prostředí, ale že je taky třeba, aby tady byli lidi, kteří doprovázejí ty, kteří jsou stále na cestě. Jo? A já si myslím, že přibývá prostě těch seekers a tohle je podle mě to největší rozdělení. Jo? V těch, ty podobnosti náboženství, víte, v něčem jsou si podobné, v něčem jsou si nepodobné. Jo? Jsou určité obdoby v těch základních morálních pravidlech, jsou určité obdoby v těch některých spirituálních meditativních cestách. Jsou velké rozdíly prostě v tom učení, které je vyjádřeno určitým způsobem filozofickým, protože ty filozofie se utvářely prostě v jednotlivých kulturách, se vytváří různé pojetí člověka, různá pojetí kosmu a tak dále. Takže tam jsou samozřejmě rozdíly. No a potom jsou ohromné rozdíly uvnitř těch jednotlivých náboženství. Že dneska o islámu se hodně mluví, to je ohromná škála, že od těch opravdu duchovních, hlubokých směrů, od takového pokojného islámu až po ty extrémisty. Že? A stejně tak i v křesťanství prostě najdete velmi vyzrálé duchovní cesty, ale najdete taky fanatiky. Že? Samozřejmě, že ta náboženství jednotlivá se proměňují podle toho kulturního kontextu a podle určitých politických okolností a tak dále. Není možné mluvit o náboženství tak jako abstraktně, že vždycky, co máš na mysli, v které době, v kterém prostředí. Tak, další otázka. Mohou vedle sebe existovat teorie darwinismu a kreacionismu, nebo se vzájemně vylučují? Já jsem to možná špatně přečetl, tak když jako to prostě na pravou míru. Darwinismus, ne, a kreacionismus v tom primitivním slova smyslu, to primitivní doslovné chápání biblické, to skutečně s tím darwinismem se vylučuje. Ale to není něco jiného, je prostě teologická nauka o stvoření. A ta se samozřejmě nevylučuje s pojetím evoluce, ale vylučují se ty primitivní podoby. Že jo? Vylučuje se prostě to, když ta teologie
teologie stvoření, když místo té teologie stvoření se nabízí prostě primitivní doslovný výklad toho biblického textu, který je třeba chápat symbolicky, protože ten text prostě zachází ze symboly. Ten není přírodovědeckým popisem. Je zásada, že Bibli je možné buď brát doslova nebo vážně. Doslova nebo vážně. Doslova to znamená, že prvoplánově beru ten text a promítám si do něho svoje vlastní představy. Vážně znamená, že ho čtu teologicky a hermeneuticky, to znamená v určitém kulturním kontextu. Snažím se rozumět prostě tomu poselství, protože to má taky nějakou literární podobu a tak dále. Že? Takže primitivní kreacionismus, to doslovné chápání, to nelze sloučit s evolucí. Taky samozřejmě, co myslíme pod darwinismem, že i ta teorie evoluce má více alternativ, a ten klasický darwinismus také už je překonán. Samozřejmě ta myšlenka evoluce je nesmírně důležitá a Darwin tam vnesl velké věci, ale dneska už je to také dál. Jo? Takže jako samozřejmě pod darwinismem taky to není jenom, existuje jak ta... Prostě Darwin se pokusil z přírodovědy udělat historii. Že? A to byl geniální, to byla svým způsobem geniální myšlenka. Pak existuje ale tak třeba sociální darwinismus, jo, který byl inspirován taky určitou dobou, jo, tou dobou těch sociálních zápasů, takže on svým způsobem taky ty sociální zápasy doby promítl do toho rozumění přírodě. Jo, dneska není v popředí prostě ten zápas sociální, ale spíš kooperace. Jo. Takže i my tu přírodu vnímáme-li skrze naši sociální zkušenost, tak už ji čteme zase také jinak, než v době Darwinově. Jo. Takže takhle asi. Tak, nějaká další otázka z publika? Žádnou ruku nahoře nevidím, takže se vrátíme. Tak jedna by tam byla. Já bych se ráda zeptala, vím, jak na tu otázku odpovídám, ale setkává se s tím člověk často, že prostě lidé opravdu říkají, kdyby byl Bůh, tohle by se nestalo. Bůh mě potrestal, vzal mi dítě. Já vím, jak o tom slyším a jak na to odpovídám, ale chtěla bych, kdybyste byl tak hodný a odpověděl na to vy. To je zajímavé, že lidi, že když mu zemře babička, říká, že stala se vůle Boží, a když ho potkal něco pozitivního, tak říká, to má z pekla štěstí. Takže to je zvláštní teologie tohleto. O tomhle je celá jedna velká teologická disciplína. Můžu je odkázat i na svoje knížky, tak třeba to Dotkni se rány, nebo tam o těch věcech mluvím. Ve věcech, jako jsou války, koncentráky, holokaust, jo, tam, kde byl Bůh? Jo, tak ta správná otázka je, jako kde byl člověk, že jo, v tomhletom. Jo, tady nemůžeme házet zodpovědnost na Boha za naše. Jeden významný britský rabín, Jonathan Sacks, na to odpovídal, víte, on tam byl ve svém přikázání nezabiješ. Jo? Bůh je přítomen ve svém přikázání. On nám dal svobodu a dal nám přikázání nezabiješ. Jestli my na to kašlem, tak to je naše zodpovědnost. Jo? To nemůžeme házet na Boha. Na Boha nemůžeme projikovat zodpovědnost za věci. To, jiné věci jsou ty, které jsou skutečně mimo lidskou režii, jako jsou přírodní katastrofy. Že jo? Tam zase... Já zvláště v té době adventní dost komunikuji i s tou židovskou teologií, protože vidím v tom židovství jakýsi advent křesťanství a tam jsou ohromné poklady moudrosti. Tak jeden rabin říká, víte, Bůh dal stvoření přírodě, její velikost, její krásu,
ale nevybavil ji mravním svědomím. To mravní svědomí máme jenom my lidi. My nemůžeme čekat od toho, že příroda bude mít mravní svědomí, že se bude chovat prostě tak, aby to bylo dobré podle našich mravních měřítek. Příroda v tomhletom smyslu a Bůh není prostě v nějakém velíně hned za tím, který by manipuloval jak lidi, tak manipuloval přírodu. Ta příroda má také svoje zákonitosti, člověk má také svoji svobodu. Děkujeme evoluční teorii a děkujeme mnoha vědeckým poznatkům, že odstraňuje primitivní náboženské představy Boha, který je prostě nějakým tím režisérem bezprostředně za kulisami dějin a za kulisami přírody. Takovýhle Bůh neexistuje. Ten Bůh, kterého věříme, je tím zdrojem bytí a je tím zdrojem té morální výzvy, ale nechává člověku svobodu. A nezasahuje do těch takovýmhle způsobem jako loutkář prostě do toho dění. Takže nakonec samozřejmě jsme tady tváří tvář určitým tajemstvím, na to odkazuju na nádhernou biblickou knihu Job, že tam ta je o tomhletom, jo. Že ten člověk, který je vydán, je konfrontován s tou tragikou života, tak tam přicházejí ty Jobovi přátelé, kteří chtějí z toho Pána Boha vyvinit a kteří jsou takový boží advokáti a mají ty chytrý teorie o tom všem. A najednou tam vystoupí Hospodin a umlčí ty svoje advokáty a dá zapravdu tomu Jobovi, který se s ním přel. Ze Starého zákona víme, že Bůh má rád lidi, kteří s ním zápasí, kteří mu kladou otázky. A na tu Jobovu otázku prostě ukazuje, odpovídá tím, že mu ukazuje prostě to nepochopitelné drama přírody a říká, tak jako ty to umíš řídit, tohleto? Ty tomu rozumíš? Jako, jo, to je, moc krát teďka vyšla zase kniha citátu muže, který stál do značné míry jako inspirace u mé konverze, Chesterton, a takové citáty z Chestertona, který má krásnou knížku o knize Job a říká, prostě tam Bůh ukázal svoji nepochopitelnost. Tam ukázal přírodu jako veliké tajemství a ten Job žasne. A možná, že než dává takové ty jednoduché katechismové odpovědi, jo, k čemu někdy páni faráři měli sklon, jo, tak to žasnutí před tím velikým tajemstvím, s kterým nikdy nemůžeme být hotovi. Já to si myslím, že patří k té zralé víře. Jo, to je takový leitmotiv mnoha mých knih, že k zralé víře patří partnerství mezi vírou a pochybností. Víra a pochybnost, víra a kritické myšlení jsou jako dvě sestry, které se potřebují navzájem. Ta víra, která by si nekladla otázky a která by neměla prostor pro i určité pochybnosti, by mohla vést k fanatismu, fundamentalismu a tak dále. Ta skepse, která by neměla nějakou tu důvěru, neměla by ten prvek víry a toho spolehnutí na to tajemství, které nás nese, tak by nás mohla vést k cynismu, pragmatismu a tak dále. Oni se potřebují navzájem. Potřebujeme kritické otázky a potřebujeme taky tu důvěru. Potřebujeme otevřenost vůči tajemství a často říkám, víra není, prostě nemá dávat jistoty a poslední otázky, ale má nás naučit žít s tajemstvím. Jo, umět žít s tajemstvím. Jsou některé věci, které pro nás vždycky budou otevřené. Jo, a my musíme vytrvat taky tváří v tvář tomu tajemství a umět žít s tajemství a umět žít s paradoxy. Ta víra nás učí, a především křesťanská víra, o které Graham Greene říkal, to je víra paradoxu. Že žít s těmi paradoxy života, nehledat příliš jednoduché odpovědi. Jo, vědět, že je tady to poslední tajemství a mít vůči němu důvěru a odvahu důvěřovat. Tak, zeptám se ještě nějaká otázka z publika, tamhle vidím jednu ruku nahoře.
Dobrý den. Vy jste mluvil o mravním svědomí. Mě by zajímalo ještě zpátky, když se vrátím teda k tématu dnešnímu, tak trochu, jak hledat v dnešní době hranici morálky a dobrých mravů pro biznismena třeba nebo nějakého obchodníka, který využívá svátky, potažmo emoce lidí, ať už se jedná o svátky, ale i jiné v průběhu jeho života, že se třeba díky internetu a jeho vyhledávání a takhle dokáže dozvědět, že má tu a tu nemoc, nebo že čeká dítě, nebo různé jeho životní. Využívá tady tyhle informace, kde je ta hranice dobrých mravů, morálky pro něj a jak ji hledat? To víte, na tohle je těžko dát nějakou obecnou odpověď. Že? Tady musíme se vždycky ptát v těch konkrétních situacích. Jistě, že existují učebnice morálky, jistě, že existuje disciplína morální teologie, etiky a tak dále, která tyhle ty věci řeší, ale nakonec, že dneska žijeme ve světě plném tolika nových výzev, že je třeba kultivovat osobní lidské svědomí. To znamená, ta kultivace svědomí je několikerým způsobem. Že jednak k tomu přispívá i skutečně ta meditace. Jo? To, že člověk se naučí se vnitřně stišit a poodstoupit od takového toho hluku reklam okolo sebe. Jo? Do nás doléhají pořád nejrůznější reklamy a nejrůznější ideologické brainwashingy a názory většiny a to, co se říká. Že mnoho lidí žije, jak se žije ve světě. A Heidegger v tom říká, man lebt, že jak se žije, jo, jak, co se říká, co se myslí. Jo, nekriticky přebírají věci, které slyší prostě z televize, z obrazovky od lidí. A člověk, který má tu kulturu meditace, tak to znamená, že jednou se člověk vnitřně stiší a nechá prostě sestoupit trošku hlouběji, kam tyhle ty věci už nedoléhají. Jo, ta svatyně svědomí a to, že si říká, teďka stojím jako před zrakem nejvyššího, že teďka už není důležitý, co říká tenhle člověk a ptám se, co je správné, jo? Ne jenom, co mě vyhovuje, a jestli je to správné, jo? Zamyslet se, zeptat se, jestli je to správné, vědět, že ne všechno, co můžeme ve smyslu, že to dokážeme, taky můžeme ve smyslu, že to smíme. Ta věda a technika nám dává obrovské možnosti, ale, jak říkal už svatý Pavel, všechno mohu, ale ne všechno prospívá. Jo, všechno. A umět rozlišovat. Že? A to rozlišování, to je právě ta vnitřní kultura. Ta jedna, která, samozřejmě člověk potřebuje o věcech něco vědět a studovat a být kompetentní odborně, že? Ale potom taky to stále citlivování té vnitřní svatyně svědomí. Tam to znamená prostě mít tu určitou kulturu meditace, kulturu stišení, umět poodstoupit prostě od toho, co se říká, co se po mně chce. Jo, takové to, když se člověk chce rozhodnout pro něco, že tak říká jako, a kdybych, tak tohle nemůžu udělat. To, co by tomu řekli lidi, že jo, tak by vypadal jako blbec. Jo, a to jsou ty prvoplánové reakce. Jo, a ta meditace dává možnost trošku říct, ale o tohle to přece nejde. Že jo, zeptej se pořádně, jo, jestli je to správně. Jo, zeptej se toho svého srdce, jo, zeptej se toho vnitřního hlasu. A na to se vyladit, to se musí pěstovat, tohleto umění. Jo? Takže kultivovat svoje vlastní svědomí. Jednak kompetencí odbornou, že aby jsme o těch věcech věděli, o kterých rozhodujeme, ale potom také to vyladění toho smyslu pro smysl, jak to říká Patočka, že tomu šestému smyslu, to je to svědomí. Slyšet ten vnitřní hlas. Já jsem leta dělal psychoterapeuta alkoholiku a narkomanu, se říkal, svědomí to je část osobnosti, která je rozpustitelná v alkoholu. Takže pozor, jsou mnoho drog, jak chemických, tak kulturních a psychických, které oslabují a oblbují naše svědomí.
ale od toho umět abstinovat a to svědomí kultivovat, to si myslím, že je důležité. A potom jak si přijde ta odpověď na ty konkrétní otázky. Jo? To nám nikdo nemůže úplně naordinovat v některých věcech. No, některé věci jsou zřejmé, dané, že jo? Nemá se krást, nemá se podvádět, nemá se, ale někdy jsou to takové hraniční věci, kde se člověk musí ptát. Samozřejmě taky dobré, když jsou i prostředí, kde o tom lidé mohou spolu vzájemně hovořit, že, kde si můžou vyměnit svoje zkušenosti. Není to jenom ta vnitřní svatyně. Je to, měly by být i taková prostředí, kde lidé mohou o těchto věcech prostě hovořit nezaujatým, kompetentním, zodpovědným způsobem. Tak a čas našeho diskusního setkání se pomalu chýlí ke konci, takže máme tady poslední otázku, takovou na odlehčení. Jaký byl pro vás nejlepší vánoční dárek, co jste kdy dostal? Uf, bože můj. Já myslím, že nejlepší vánoční dárek je jako pár dní klidu. Já si strašně opatruju, jestli to někdy jde, takový ty věci po Vánocích, mezi Vánocemi a Novým rokem. Tam vlastně proběhlo to první moje konverze, jsem začal číst toho Chestertona a najednou jsem si říkal, aha, na tom křesťanství něco bude. Takže já se snažím jako ty dny si opravdu jako vzít pro sebe, vzít si na to čtení, na to přemýšlení, trošku na tu muziku, ale tohleto, kdyby mi někdo... Já vždycky, když si kupuju ty knížky přes rok, když jsme za bolševika dostávali samizdaty, tak jsme to dostali na jednu noc a člověk to musel přečíst, ráno to odevzdal. Že? Dneska si nakoupím ty knížky a říkám, přečtu si to o Vánocích, jo? Takže mě roste takováhle hranice knih, kterýže si je přečtu o Vánocích. Ale když se dostanu k tomu, že si aspoň nějakou z nich přečtu, když si kupuju ty knížky, tak například nemohli byste k tomu taky prodat ten čas na toto číst, a tak to se nedává, že? Ale když se mě podaří o těch Vánocích získat trochu času pro klid, pro četbu, pro zamyšlení, tak to je vůbec nejlepší dárek, když se jdu představit. Tak super. Poděkujeme našemu dnešnímu hostovi.